Takže dobrý den, šerní pejskové, vítejte další epizody našeho krásného Naxxramasu, který ještě on dva k furt nefixnul. Dneska si uděláme ty class challenge, které nám zbývají. A já jsem teďka strávil 15 minut upgradováním deku, abych měl dobré deky. A teď mi došlo, že to jsou class challenge, kde už deky mám. Time well spent. Mr. Lothep. Je to to, co si myslím, že to je? takže let the spam begin. Myslím, že vím, co budu každé kolo hrát. To má co za hero abilitku? Deal 3 damage to me. No takže... Tam prostě nážeme tady ty a budeme doufat, že dostaneme nějaké Kingy Crushe nebo něco podobného. Jinak dneska vám nechávám originální audio, protože to je přece jenom takové nice docela. A jeb tam všechny, šup. A začni to zabíjet, prosím, nebo si aspoň oddělej tady toho psa. No a teď mu zabiju všechno, že jo. A mohl vytradovat, to by bylo dobré. Ale divím se, že nepoužívá tu nekrotigáru teda. Takže raz. Hyena! Holy shit! Buzzarda nechci ani hodit tam teda. Grizzly je not bad. Druhý grizzly. Sova. Tím pádem tam hodím... Asi webspinera dalšího, aby měl nabuffování hyeny. Ne! Počkej! Shrekt! Still one HP, vole. Akorát teď si nemám jak zabít ty, takže si hodím Buzzard, Grizzly, Kill This a do ksichtu. Za miliardu. Ne! Snapjaw, Krokolisk, co to jsou za sračky, já chci nějakého pořádného. Ty jsi nedostal nic? Jo, to byl grizzly. Takže... Raz, dva, tři a tři. To je best challenge ever. Flash eating, not bad. A Uza. Takže... Jako mohl bych mu dát za... 16, 32 plus 4, 36 do ksichtu. A Silent Stone mu tohle, jo, to je dobré. A hodím tam dalšího webspinera. Ještě jsem tam měl hodit nějakého miniona předtím, aby to bufflo, no. Jsem docela zesral. Jo, tady si, vole. No tak tam ještě hodím toho krokodýska, why not? Už je stejně Shrekt. Ne, Shrekt ne, to se to už neříká. Jeden damage do všech, tak co mi dáš? Mám tam 4 snad. King Crush! Já se zapomněl, že je to vždycky vydrouhé ten webspinera. Jedno úplně. Ještě jsem mohl zahrát jednoho, no whatever. 30 webspinnerů, to je super deck. Ne! Jop. Blá! Mi z toho spadly sluchátka. Takže. Get Shrekt. Už to stane i mně, že to říkám. Takovou mrtku. Přesuneme se na další hry. V dnešní druhé hře máme Mage proti Heiganovi.
A vypadá to nějaký ten Undertaker deck. Takže Undertaker si nechám, Nerubian X si nechám a tady to nechci. Turn 1, turn 2, no. Oh, turn 3. Coin nemám, bohužel. Jak jste mě upozornili, tak v Naxxramasu začínáme vždycky první. Za což vám děkuju, jsem takový retard, že jsem si toho nikdy nevšiml. To jsem trošku nevymakal. Jenom za jedna? No tak hello egg, vole. Oh, use this, use this. Use this. Use this! Ah, lol. LOL! Takový duplikat. I když ten stojí 3, to je na hovno. Secret keeper nechci, chci this a this. A má jenom 30 HP, jo. Takže teoreticky jako bychom spíš mohli do ksichtu. Oh, hello, Felguard. Use this. Ah, neuznul. Sakra. Undertaker. Jako zahraju ho, ale není to nic moc. No a co pingnu, že jo? Takhle. A hodíme tam Undertakera, aby v nejlepším vytradoval. Úzička naše milá. I use this, please. Thanks. Takže naštěstí je dost blbý na to, aby nám dělal Nerubian X, takže doufám, že jich tam bude ještě víc. Eternal Arcanist je strašná sračka, protože magické secrety stojí na toto moc. A bohužel nemám ani nikoho s Deathrattlem, abych se ho buffnul, takže budu muset asi tráde. Ne, jdem do ksichtu. Já jsem takový ten face roll docela. Duplikátem je teďka na hovno, jebnu tam Kirintora. Oh shit, duplikátem. Úplně zapomněl, že jsem retard. Jsem myslel, že to je ten, který se buffuje secretama, a to je tenhle. Počkej, co to je? Co jsem dostal? Největší sračku. Nevadí. Put a random demon into the battlefield. To asi vytraduju. Nikdo Deathrattle, vole, proč to mám Undertaker, když mám Deathrattle tag? Takže toto je jasné. Toto je jasné. I když toho zase zabije, že jo? Tak tam hodím Secret Keeper, ten je na hovno. Aby to když tak vyžral. A Undertaker klidně tež. No, je úplně shrekt. Já jsem na to úplně zapomněl, já jsem kokot. Až je tam dal toho samého, jo? Úplně jsem zapomněl na ten Deathrattle, ale... Uf, už jsem myslel, že to je nějaký... Kurva. To bylo docela dost mega value tohle. A my máme combo! Takže konečně k něčemu bude Eternal Arcanist. A... Tohle to buffne? Ne, tohle to buffne. To mi stejně docela na hovno. Takže... Buď trade všechno, s tím, že tohle se mi pak buffne na 5-5, nebo... Nebo fuck it, do ksichtu. Mám 23 HP. Tak. Do ksichtu! Thanks, 5-5. Faceless na 5-5? Duplicate. A dostal jsem posrané Secret Keepery. Ale mám... Nemám lethal. Jo, Hero Power ještě. Tyjo, jsem si říkal, co to letělo zrovna. A... Sludge Belcher, nejlepší karta z celého Naxxramasu, dej ji... Takhle. Jedno secret... Ne, takhle. Ať to pěkně vyžere. Uvidíme. Blood Imp. Vytradujeme? Vytradujeme. Pro jistotu, budeme hrát na jistotu, dámy a pánové. Takový lag? Ta karta... Oh, Sylvanas? Not bad, not bad. OK, takže... S tím jsem nepočítal. Ještě, že to buffnulo takhle, no ty vole.
Silvana z doleva. Loot Hoarder doprostřed. A like this. A asi využiju ten ping, protože ho bude buffovat, že jo? Aha, pečka. Za dva, jasně. A dobře to buffnulo, a i. Jo, to je Death Rattle. Ten Vaporize tam asi hodím se Secret Keeperem. Takhle. Tohle pingnu, tohle zabiju. A mé Scientis takhle. Protože když ho zabije tímto, což on udělá, tak dostanu buff na tady toto a ještě Secret. Mirror Entita dokonce. A my jsme vyhráli. Takže děkuji za zhlédnutí tady toto opět jednoduché class challenge. Ale je to jenom tak for fun, mi přijde víc spíš než že by jakože jim šlo o to dát nějakou challenge. A no, to je asi tak všechno, co si o tom myslím. Dokonce jsme i nabuffovali Secret Keepera, kterou jsem snad... Should have taken a shower? A máme level up, nemáme. No to nevadí, ukli jsme duplicate, což je podle mě docela nehratelná karta v tom, v rankedu. Prostě v tom shitu, jak se tomu říká. V constructed, ano, tohle slovo jsem hledal. No už se to vás nebudu vykecávat, like, comment, subscribe, nejsem si jistý, kdy tohle video vyjde, ale asi včera jste viděli stream, ze kterého už pravděpodobně bude i na YouTube i záznam, kde jsme se pokoušeli s Onvakem vymyslet nějaké deky na ty heroic mody těch bossů, což určitě bude zajímavý, takže doufám, že jste si ho nenechali ujít, bohužel jsem vám to jaksi nemohl připomenout, ale už se tady zase rozkecávám. Like, comment, subscribe, mějte se svojí babičko, čus!